Zásek, dobrý. Já jsem se tak nadechla, jakože to řeknu opak. Co tam vlastně říkám? Já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme kupování s N. Ej, boj! Tam je pak to intro, to nesmíš mluvit. Já jsem zapomněla. Já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme kupování s N. Já si potom, že pepsinu, jo? Ať to nedělá ps. Práce. Už to dělá ps. Dobře, tak jak jsem řekla, máme tady kupování s koní sen. Já teď jsem to řekla dobře. Jo, jsou aktualizace, je středa, takže se jdeme podívat na nový koník, který si prostě asi koupíme, protože my obě dvě máme rádi taky mohutný koně, takže... Yes. Let's go. Dobře, na to jste zvyklí, na její demenci, tak jdem. Ididi. Ididi? Ididi. A fuck, já nabourala. Por pimpo. To už je moc anime, to. Jo, tak tady je ten flekáč, který jsem chtěla říct, že nemá oko, ale on ho měl jenom zavřený. Tak ale co je? Tam, I want to see my horse! Tam do toho bušiště, jak... ale mají hrozně pěkný detaily. Dobrý už. Mají fakt pěkný detaily těch chlopků. Akorát mě se tady ten flekáč úplně nalíbí. Je taky moc, no, jako je až příliš flekáč. Kolik stojí? 750? Ty krásně. Beru všechno. Dobře. No tohle ne, tohle se mi moc nepáčí. Takže tam dal. Ne, jdem. Hej, kamo unicorn. Fluffy unicorn. Kámo, dneska jsem psala slovou práci. Myslím si, že jsem se úplně nechytila téma a došlo mi to, až když jsem to dopsala. Wow, to zkusím maturity, kámo. Jsme byli na výběr z nějakých témat a já jsem ten moment byla prostě úplně mimo z jistýho důvodu, který nechci říkat na video. Já jsem si vybrala prostě to nejlehčí, zprávu z koncertu. Jenže já jsem začala psát jakože zprávu z akce, kde bylo několik koncertů, charitativní akce, takže prostě 3 odstavce mám o tom, co tam bylo, že tam byla výstava psů a takovýhle blbost. Vlastně, a prostě až poslední 2 odstavce se týkají vůbec toho důležitého jako koncertu, takže... No nic. Život je krutej. Happens. Hlavně, že mám stránku a půl. Teď přichází těžké rozhodování. Oh my god, on má modrý oko! Yeah, boy. A tak on vypadá jako starý koník tady ten, ale... Víš co? Víš... Já nevím, který z nich. Toho plekáče určitě jako nechci, co je forpinti, ale no to hnědej, mi se líbí asi tady ten černý. Jenže on černý chodí strašně moc, já tak... ale asi jo, ten černý je fakt pěkný. A ještě jak má ty nožičky, já se tady jo. Dobrý, beru, buy horse. To bylo rychlý. Nebo ten šedivý, já nevím. Jako ten šedivý je pěkný, ale mě pak prostě připomíná, že je to jako starý koník, já nevím. Asi... Mě nepřipadá jako starý kuň, já nevím, něco, jako on je fakt pěkný, ale něco mi tam strašně vadí, mě přijde, že je až moc bílý. Ty rasisto. Já mám radši černý, víš jak. Dobře. Ale podívej se na něj, on má úplně bílý hrudník a pak ty flíčky jsou takový úplně jetý od toho hrudníku, jakoby ke krku. Jako on je jinak hezký, ale já nevím. Něco mi na tom nesedí. Něco je špatně. Poste. Ale ten černý tedy dokonal. Černý je pěkný, se líbí, jak má ty nožičky. Jo, ale jak má to růžavá! Ano! Asi jo, asi jdu do něj, akorát nevím jméno. Takže, za hodinu tak se uvidíme. Za hodinu, no. Taky ho dám jméno. Mám to, Walrus Brother, to je můj koník, kde je nahrad. Kámo, mě tam spadlo Walrus Strawberry! To je osud. Father. Víš, že by se to na něj docela hodilo, jakože já nemám ráda jména jako Father a to, ale prostě jako... To je fakt takový ten daddy tý stáje úplně. To je jejich vůdce. Já to asi fakt dám. Thunder. Mám nějakýho Thundra? Mám podle mě. Nevím. Mám, myslím.
Já už na to ani nekoukám, protože bych jinak neměla žádný jména. Já jsem si vypnul hudbu, mě tady hrajou dvě písničky, tak. Dobře. Víš, do toho jsou většinou mashupy. Takže si pustíš. Dobře, ne, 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 hele jo, nebuď chytrá. Guardian boy. Guardian father. No, oh, vidíš. Jo, ne, to ne. Ono těch jmen je tady hrozně moc. Že jo. Chtěla když to, jakoby, to, co máš, a potom to, co, jako, aby to nebylo obyčejný. Já se ho pojmenu Cookie Guardian. Já se to taky dám něco Guardian, ale nemůžu to najít. Je... Já totiž, já nevím, já už nějakou Cookie určitě mám. Guardian. Ale Cookie Guardian zní naprosto dokonale. Wolf Guardian. Bude bránit moje sušenky. Takovýho koně potřebuju. Jo, jo. A to nezní tak špatně. Ace. Já to mám zlouka, víš, v hlavě. Ace. Překaženo. To je ESO. Ne, ale překaženo je lepší, to je nejlepší hláška, co tam říká. Překaženo. Překaženo. Já nevím. As always, já už mě mám. 3000 years later. O, já tady mám bombonky. Tak se už má. Cooper. Cooper Guardian. Nemáš už Cooper? Nemám. Guardian. Cloud Guardian nebo Cooper Guardian. Tak si vyber. Já? No, pomoc mi. Mně se líbí to Cooper. Dobře. Nebo Cloud, to zní taky dobře. Já mu dám Cloud. To zní asi je to hezčí, když to řeknu takhle. Pink. Ok. Ok, ok, ok. Congratulations on your new horse. Já jsem ani neviděla jejich kroky a tak já jsem pořádně ani ty videa neviděla, abych byla upřímná, ale to já taky neřídit. Jsem se na ně nechtěla moc koukat. Já jsem spíš na to zapomněla, nebo jak jsem se úplně k tomu nedostala. Ale je to podobné jako by širům, když to tak vezmeš v uvozovkách, takže... A já širáky mám ráda. Ježiš, já pak širy miluji, já mám všechny, mám tam takových těch, jedu kryských. Juhu. Jako Švédů. Tak já tam bordel se ne, sel, pane, počasí. Akorát má divnou živu, tu mu se změním. Já taky no, já se chci taky na ty hřivy podívat. Hej, já nevím, jak se ten kůň mění. Když se dá... Musíš ho přetáhnout. To je jako... Díky. Jo, aha, tady, už jsem to. Tak. Kde jeho ještě nikam nedala. Tak se své pátry. Ty krásko, akorát... To je tak... Jakože krok má hezký, ale klus, jak on strašně vyhazuje těma nožičkama, tak je to takový zvláštní, takovýho těžko na... Takovýho těžkýho koně, tak je to takový divný. On běhá jak Applejack. Další? Totálně, ale teďkon totálně. Počkej, já teprve koukám na krok. Já mě to dneska nabíhá strašně pomalu, to jo, nevím proč. Ty krása. Ale mi se hrozně líbí, on je roztomilej. Mě taky se líbí, jo. Jak chodí? Mí? Ukaž ten klus. Oni Klidesdalové jsou výstavní koně, víš? Aha. Možná proto vyhazuje. A oni tady mají dokonce speciálně... Dokonce sestřih. Jakoby výstavní. Jenom oni ho mají. O, já jsem byla unešená z něj. Kaž mi běh. O. To se mi líbí, to je hezký plemeno. Nice. A jo. Že jo? Sprint, no. Pojď to do, na Stívko. Se kouknem na ty příběhy. Já tam budu pěšky, jestli ho pořád já taky. Kde seš? Běžím. Na jo. Ty krásko, to se mi líbí hrozně. Jo taky. Když si přidal ještě další barvy, tak možná půjdu ještě do jednoho. To já určitě taky, no. Tady z těch barev už se mi líbí, možná to šedivej, někdy časem. Jakýho světlýho by mohli přidat, jakože... Jo, no.
nějaký palomíno nebo něco takového. Jakože na ten styl. Jestli přidat bílýho, tak je mi stejně úplně jasný, že si pořídím bílýho, protože jsem idiot. Ne, to je Tyrion, to ne, to je můj koník, tohle není. Mně se hrozně líbí, jak běhá úplně, ten trysk, to je... Mně se líbí celý. Je nejvíc úplně, takový trysk vlastně na sesku v podstatě mi připadá, že ani není, jak on takhle tou hlavičkou úplně... Jasný, ty můžeš zkrátit ocas na ten bobík takovej. No to domů mění samozřejmě to, to je mi úplně jasný, ten ocasa. Hrozně sníž, tady. Ne. No, mně to přijde takový zvláštní. Takový stromeček. Stromeček! Ty vole. On má vlnitý ten ocásek. Vlnitý? Vlni? Ježíš, takový hovínko. Ten zkrácený o co se příšernej. Je takový zvláštní, no. No, tak asi ho to nechám, jak to má. Já mu asi akorát změním hřívu, protože mně se nelíbí ten jeho předek, jakože ta ofinka. Takže přemýšlím, že mu dám něco, jestli to vylepší něco. Že to je pak taky splácný. Já to asi teďko nechám takhle. Možná někdy to změním, ale... A ty speciální se mi moc nelíbí, teda. Kdyby tam šlo ještě zvolit barvu, ty věci, tak by to bylo lepší, si myslím. Jakože co má na tý... No to určitě. Akorát je to fakt takový stromeček zapíchnutý, prostě. Já nevím, jestli to nelíbí. Tady? Já tě furt nevidím. Jdeš naproti mě? No, já tě nevidím. Tak halo? Ty mě nevidíš? Ne. To je jedno, tak se zastav někde. Budeš předvádět, že mě vidíš, jo? Jo, dobře, stojím v cedule, nevadí to. Ne, pojď. Tak jo, tak my děkujeme, že jste se podívali na tohle video. Můžete nám se tak vám si líbí ty nový koníci. Mně se teda hrozně líbí. Mají hezký detaily. Taky. A... So cute. Oh. Ale já jsem spokojená se svojí koupí. No to je teda taky. A těším se na novou baru. Počkej, já bych měla dělat to, co jsem udělala minulý rok. A to? Ne, to nebylo minulý rok vlastně. Tak až v dubnu. Co? Vidíš. Dobře, stejně to zapomeneš. Jo. Super. Tak jo, tak já se tady s vámi rozloučím. Děkuji, že jste se dívali, napište váš vlastní názor na tyhle nový koně. A zatím, čus. Čus. Oh, oni dělají zase, když bouchneš nohama, tak... A jo!